Já se jmenuji Nikol Šťávová a jsem iniciátorem projektu Sochařského parku na zámku v Bechyni. Na letošní rok jsme spojili síly s asi nejznámější italskou galerií, Galleria Continua ze San Gimignano. Hi, I'm Maurizio Rigillo. I am from San Gimignano, Italy. I am a co-founder of Galleria Continua. It's a pleasure to do this collaboration, bringing artwork of contemporary artists and exhibition of artists we work with in the place, in this castle. Je to unikátní projekt, který nejenom tady v Sochařském parku, ale taky v galerii v Zámecké Sýpce, kde letošní rok vystavuje bulharský konceptuální umělec Netko Solakov a asi nejznámější český umělec Jiří Kovanda.